Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak odstranit pozadí vaší fotky na telefonech se systémem Android. Jako první věc na našem telefonu otevřeme aplikaci Obchod Play a zde vyhledáme aplikaci InShot. Pomocí této aplikace právě budeme ořezávat váš obrázek, takže nyní tuto aplikaci nainstalujeme do našeho telefonu. Poté, co je aplikace úspěšně nainstalovaná, ji nyní spustíme. Po spuštění aplikace musíme odsouhlasit podmínky používání, takže zde klikneme na zelené tlačítko Souhlas. V tuto chvilku jsme vpuštěni do samotné aplikace a zde klikneme na možnost fotografie pro vybrání fotky, ze které chceme pozadí odstranit. Poté, co jsme na tuto možnost klikli, můžete být stejně jako já požádání o přístup k našim fotkám od aplikace InShot a zde klikneme na možnost povolit. V tuto chvilku jsou nám zobrazeny všechny dostupné fotky v našem telefonu. Zde si kliknutím vybereme fotku, ze které bychom si přáli pozadí odstranit. Následně se nám naše fotka zobrazí a my ji nyní můžeme začít upravovat. Zde v dolním menu pojedeme prstem po našem displeji doleva až k možnosti výřez. Tuto možnost nyní vybereme. Poté, co jsme tuto možnost vybrali, automaticky se nám oříznul hlavní objekt na této fotografii, čím jsme se teda zbavili pozadí tohoto objektu. Nyní, pokud jsme s tímto spokojeni, můžeme kliknout na fajfku v pravé straně našeho displeje. Pokud se nám ovšem objekt neoříznul přesně jak jsme chtěli, můžeme ještě použít gumu pro jeho doladění, takže jednoduchým pohybem prstem po obrazovky můžeme odstranit ještě zbývající věci a pokud toto máme hotovo, opět potvrdíme fajfkou po pravé straně. Následně už jen stačí v pravém horním rohu kliknout na možnost uložit. Tato upravená fotka se nám automaticky uložila do naší galerie. Takže takto jednoduše si můžete oříznout fotku a zbavit jí tak pozadí pomocí vašeho telefonu. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.